V dnešním videu jsem udělal odhalení ruky neboli handcam, plus jsem zahrál tímhle na Bedvorskách, kde mě i poznali a byla to celkem zábava. Taky jsem si všiml, že 20% lidí, co sleduje moje videa, mě stále nemá u mě odběr, takže pokud patříš mezi ně, dej ten odběr, za to budu rád a rovnou vedle zaškrtni zvoneček, ať ti už neuteče žádný další video. Taky budu rád, když dáš like, protože zkusíme dát do 24 hodin 50 lajků, já si myslím, že to společně dáme. Taky jestli mě nesleduješ na mém Instagramu, tak mě tam sleduju, chybí mi 350 followů do 1000, takže budu za to rád. Let's go, začínáme. Super, jsme vedou. No tak to je hned začátek, hned geniální začátek. Jinak tady už vidíte mimochodem novou klávesnici a myšku. Nevím, jestli už vyšly z toho unboxingy. Počkejte. Hned o něco upgrade. A jsem trošku sama, trošku mě to děsí. Jinak úplně v pořádku. Hele lidi, když mě poznáte, celkem bych ocenil, kdybyste mě netargetovali, halo. Je to fakt nepříjemná záležitost target. A občas se mi to fakt děje, že mě poznáte a začnete targetovat. A není to vůbec příjemný. Jinak, kdybyste chtěli příště video i na klávesnici třeba lepší nebo něco, tak samozřejmě dej like. Tak, bomba. To vyzabijíme. Tak to. Jeden dole. Druhý dole. Třetí má věci ještě. Dobrý. Už nemá věci. Wow, vás tu je, hoši. Vás tu je. Tak. Let's go. Nevím, jestli si neměl radši zdrhat, jak tam tento bude. Počkej, on mi bude zničit postel. Ne, to nejde doskočit, doufám. Doufám v to, že jsem postavil, aby to nešlo doskočit. Ne! Ano tak. Ono to šlo a mám po posteli. Si zničíš postel. Za to seš ovšem mrtvej. Definitivně. Lidi, celkem bez postele to uhrát, jakože rozhodně těžší záležitost. Rozhodně, co si tady, nebudem si tady nic nalhávat, ale let's go. Jo, v pohodě, to mi stačí, já jsem úplně happy člověk. Teď otázka, jestli jdou za mnou. Jakože jdou. Tak, druhej. Šli jste ve třech, srabáci, halo. Já se uklik. Oh, jak úplně nejhorší. A tam jsou dva. Oši, ve dvou jedině na mě. To je od vás. Nehezké. Hoši, já jde vás tam pro zabije červenej. To jste celkem přetaktizovali. Já ho nechám. Ať ho zkusí zahrát se v něm. Já ho tam nechám, tak jsem hodnej, vidíte to? Vidíte hodnej Honza, hashtag hodnej Honza do komentářů. Sorry hoši. Ale budete muset mít asi po posteli. Jinak to nevidím. Je to čistě dobrovolná záležitost. Třeba padne něco dobrýho ještě. Strenčka třeba. O, gravity, nezlobím se. To bylo trošku zlý na ty červený, ale nevadí. To je život, věřím, že to rozkousnu. Ale to budu muset zahrát nějak dobře. Tam jich je hodně. Já nemám ani strenčku. Tak to. Tak. Tak. Bojím, že spadnu dřív, než ho trefím. Tak to. Trefa. Já nemám perlu ani. To je blbý. Wow, a mám jsem skočil do vojdu. No s rukem, no, život. Zvykej si. Jste čtyři. Mně nic jiného nezbývá. Týpku, o tobě vím. O tobě taky vím. LUL, viděli jste to ten trickshot? Huhu. Týpku, o tobě vím. O tobě taky vím. LUL. Viděli jste to ten trickshot? Huhu. Dobrý, je čas je jít zabít. Tak to. Vidím to, na to jít rašnout. Na nic jiného to nevidím. Tak. Rychle. Dolů. A teď mrtvá. Mrtvej. Necháme ho prohnat Matildou.
Lul dostal tou Matildou přímý hit. Levej s tím lukem, jak šavle. Tady je. A má strenčku. Já taky. GG. Týpku, to ti úplně nevyšlo. Dal jsem to v jednom. V jednom jsme vyhráli. Bomba. Paradička. To vypadá celkem na pohodu tým. Tak a jdeme. Jdeme na mid. Let's go, doufám, že tahle hra se nějak vydaří. Hlavně tobě to neprojde, týpku. Ty seš mrtvý instantně. Let's go. Tak to. Ne, já tu týpku neschodil. To kolik je tam bloků? Se mi nedaří a modrý teprve teď staví na střed, to si děláš srandu. Hele, máme lehký plán. Jít na mid a zabít všech. To je jako plán, který se mi zdá úplně geniální. Jinak jak se vám líbí vlastně Gloriousky, tyjo? Je to takový zvláštní, že já tady, jak teď nestreamu, tak nemám chat. Normálně bych se koukl do chatu, ale tak to napište do komentů. A týpku, nemyslel jsi, že ti tohle projde, že ne? Já jdu pomoct týpkovi. Tak to. Jdou po mně. Jeden jde po mně. S tím bych to mohl zkusit. Yes. Tak to. To jsem podělal. Ne. Ne. Další. Ne. Kolik mu zbylo? Já se koukej, chci být ve videu. Čekej. Já musím zabít toho týpka. Lul. LOL. Tak tohle neumím. Tohle neumím ani náhodou. To ti neprojde, týp. Oni mají luky. Už jdou za mnou i tam ty. Tak to musím zkusit rychle zabít tohoto. To se mi povedlo. A u toho končím. Ne! Já ho ani nehytl. Určitě nemůžu challengeovat v boji. To vím i sám. Dobrý. Rychle stěžit. Bum. Nice. Tak, jeden. Druhý. Třetí. Oh, tak teď rašnout je. Nice. Přišli o postel. Nice. Bum. Tak. Nice. GG. Každopádně už tohle bude pro tohle video všechno. Lajkuj, komentuj, odebírej. A samozřejmě sdílej. Mě to velmi podpoří, potěší. A zatím se měj a u dalšího videa. Ahoj.